Jak sa ti javí tento event? Všeobecne je to teraz nový priestor, je to po dvoch rokoch nejaké živé akcie. Všeobecne viem, že teba často niekam pozývajú, nie si úplne človek, čo by chodil na každý event. Jak to na teba dneska tento celý večer pôsobí? Působí to na mě, že se to hodně posunulo. Myslím si, že to jde absolutně novým směrem a mně se to moc líbí, teda tenhle směr, kterým se to ubírá, že to je víc jako nišová záležitost a já to teda cením. Keby poviem Tomášovi Zásterovi v roku 2021, že bude na Czech Social Awards a ešte všetko to okolo, čo sa stalo, čo sa stihlo stať, čo by si mi povedal? Dal by si mi facku, alebo jak by to dopadlo? To v žádném případě násilí nepropaguji, ale kdyby mi někdo řekl, že budu dražit svoje špinavé trenírky za 1 000 000 korun a že budu nominovaný v kategorii Fun and Entertainment na Czech Social Awards, tak by si myslel, že ten člověk bude blázen, hodně opilý, pod drogami, a nebo že je to jenom žert, ale obojí se stalo. Jak veľmi si ochotná ísť do nejakého nekomfortu, ale aby to vyzeralo dobre, ten outfit, myslím všeobecne? Tyjo, ja som človek, ktorý docela rád i trpí, akože nemám problém, když je mi presne niečo nekomfortní, ale musí sa mi to líbiť. A když to proste ako sedne a líbí sa mi to, tak vydržím proste nedejchat celý večer, nebo ako přinést i nejakú oběť, mám to ráda sa trošku ako odvázať a klidne môžu byť i v lehkým nekomfortu, ale ráda sa to užiju. Akú oběť si prinesla dnes? Docela velkou, tak jako ono ty šaty mají svoje úskalí, takže za prvý zatahuju břicho, že po dítěti už to taky není, že co to bylo. Do toho hlídáš výstřih, aby něco nevypadlo, ale všechno je, jak má být. Aký prešlap velký by si ty mohl dovolit, aby ta tvoje kariéra mohla ještě dále fungovat? No to mám, to asi budu konkrétní, já jsem vlastně nedávno zašel do, jo, nebo vůbec nevím, co to mám se říkat, a se z toho nespustí další shitstorm. Ale jo, já řeknu to, ale já jsem prostě nedávno zašel prostě do restaurace, kterou prostě mám rád a která je dobrá a dělá prostě podle mě nejlepší testoviny v Brně, ať jsem trošku konkrétní. A stěl se úplně brutální shitstorm, co pak vy nevíte, že jsou jako ve volné zóně, která v covidu říkala, pojďte chodit k nám, jebte na covid, jo. A říkal jsem, hele, vím to, proto jsem již nikdy nepodpořil v téhle době, ale teď tahle doba skončila, už je zase ženu uvolněný a protože vím, že jsou dobrý a chtěl jsem si zase zkontrolovat, tak jsem tam byl. A teď ty lidi říkali, ale vy tím, že to víte, je v tom vlastně podporujete. Nemluvím o tom, že oni samozřejmě tak jako každý, kdo byl anti-covid, tak přišel do v podstatě volně jako v dezinformacích dál. A já s nima, bože, vůbec nesouhlasím, i jako politicky. Ale prostě jsem si říkal, ty vole, tak ale kdybych lustroval vlastně jako politicky nebo mravně jakýkoliv majitele těch restaurací, tak bych to možná ani nemohl dělat. Ale je to zajímavý, pak když mi ty lidi, a fakt jsem dostal totální shitstorm, Twitter aka jako nekončící prostě shitstorm, tak musím říct, že jsem říkal, no jako mají pravdu, jako nejenom mi připadali, že strašně jako něco hrozně odsoudili. A je to zajímavý téma, jak jako politiku tahat do našich životů v téhle rozpolcené době, kdy lidem fakt jako občas i jako jebe. A čo vravíš na ten dopamin? Chytáš to z tých sietí a z toho telefónu, že keď to teraz nemáš a nie si tam aktívny, začína ti to chýbať alebo dokážeš to ešte oddelovať? Upřímne si myslím, že som závislý na tom už taky. Jako no. Je to zžíravý a tá aplikácia, ako třeba Instagram a další aplikácie na sociálnych sítích, sú udelaní tak, aby ty lidi strhávali. A bez zesporu si člověk musí přiznat, že je závislý. Znamená to, že když se člověk trochu nudí, tak to mám stejně já, tak potom mobilu prostě šáhnu a podívám se, jestli tam je něco nového. Byť jsem se díval před 5 minutami a nic nového tam saká práce, až tak zase není třeba. Jo. Ano, ten dopamin to dává, ale bohužel to i hodně bere. Můžeme ještě vytáhnout jedného kostelce ze skrine? Keď si vybavíš emociu, keď si modrovala Superstar. Ano. Čo všetko si odtedy spravila, čo je teraz lepšie z tvojho pohledu? Ty bláho, 1 000 000 věcí, víc než 1 000 000. Mě bylo 22, když jsem moderovala Superstar a bylo to fakt ještě jako takhle, já jsem se tak jako ještě pořád rozkoukávala v té branži, když už jsem 3 roky třeba jako moderovala, tak tě tam vlastně takhle hodí do té vody a plav a nefunguje to úplně tak, že máš nějaký jako kouče nebo že tě tím někdo provede. Najednou prostě stojíš v těch 22 před 9 kamerama a fakt ten jako velký přenos, asi ten největší, jaký v té televizi můžeš zažít, takže si do dneška pamatuju, jak mi takhle tékal ten čůrek potu po zádech a jak jsem se fakt jako třepala trémou. Myslím si, že je to nesrovnatelné, jako člověk se vyvíjí neustále a ušla jsem obrovský kus cesty. Myslím, že dneska už by to bylo asi úplně jiný než ve 22. Ale já jsem si to jako užila, já si myslím, že jsem z toho vytěžila maximum z toho, co šlo a na svůj věk jako asi jako adekvátní, ale nebyla jsem na to úplně připravená ještě, no. Bylo to brzo. Co jsi urobila za poslední rok, za co si myslíš, že by se mala být oceněna, kdyby to ocenění máš dostat? Já asi by to byl biznis, si myslím. Asi biznis. Ale já jsem ráda na téhle straně, kde jsem, že já už jsem trošku influencer senior, takže si myslím, že by bylo dobré nechat místo teď pro ty nováčky a pro nadějný talenty.
som sa dneska bavil s Petrom, ty o tom ešte možno nevieš. On mi zmieňoval, že robíte niečo okolo ďalšej rady Love Islandu a že by bolo podľa neho možno zaujímavé, keby sa rozídete, prihlásite sa znovu a dáte sa dokopy. Čo si o tom myslíš? To je docela zajímavý, to je pro mě novinka, to je pro mě velká novinka, jsem trošku zaskočená, ale... Nemáš slova, buď. Nemám, budu to s ním muset probrat. Kdyby si mal zhodnotit od 1 do 10 a outfit Zorky Hejdovej, kde by to bylo? Ten dnešní outfit? Jako, já bych ho zhodnotil na 10, protože je krásný, ale mrzí mě, že v kuchyňce u nás v rádiu neustále mizel aloubal. Neměli jsme si určitě balit svačiny a já jsem se jako divil, kde ten aloubal je. A tady je vysvětlení. OK, tak to je všetko za mě. Ďakujem ti, nech se ti darí. Tak děkuju, ovečko. Ty jsi tak heboučkej. Fluffy. A ty jsi kde najviac hebučky? Já jsem heboučkej na duši nejvíc. Na duši? No. Ale to nemůžeme vidět. To musíte cítit. Takže každý, kdo to chce cítit, telefonné číslo? 777 Zástěra Tom Instagram. A OnlyFans? OnlyFans? Kdo ví? Možno raz? Já neříkám... Já už jsem se naučil neříkat ne, protože jsem říkal ne na Instagram, podívej se, kde teďka stojíme. Okay. A jaký největší nekomfort ti dokáže vyhodit pojistky? Opakovala bych se, kdybych řekla, že už jsem vycvičená z Nafajendu. tam jsme zažili hodně nekomfortních situací, takže fakt už by to muselo být něco jako special, aby mě to fakt jako vyhodilo pojistky. Myslím si, že si umím se spoustu věcma poradit. A môžeme to teda uzavrieť tak, že sa s Petrom rozchádzate, hej? Ne, nerozcházíme, doufám teda, nebo ja neviem, co mne čeká dneska večer doma teda. Na záver, Tomáš hodnotil tvoj outfit od 1 do 10. Nebudem ti hovoriť, čo povedal. Teraz hodnoť ty jeho outfit, hej? Jo, tak jako on se se mnou radil samozřejmě, co si má vzít na sebe, že on sebe ze mě ani neobleče, to nebudeme dávat. Každopádně, počkej, a desítka je nejlepší, nebo desítka je nejlepší, jo teda? A, malo by to tak být. Desítka je nejlepší. Ale tak jako, on už je teď takový pomuchlaný trošku. Víš, jak už... Já, kvůli čemu je pomuchlaný, mi povedz ještě. Lepší nevědět, já jsem ho teď třeba 3 hodiny neviděla, teď se tady zjevil a je lehce pomuchlaný, takže Bůh ví, odkud se vrátil. Ne, dávám mu osmičku. Takže Zorka má méně rada Tomáša než Tomášu, je závěr. Kolik mi dal bodů teda? 10. Máš štěstí. OK, tak nech se ti darí. Já děkuju moc. Aneška, proč nemáš žádné ocenění dneska? Ne, počkej. To je strašně zvláštní takhle z toho ještě jednou. Chcem se tě opýtať, proč nemáš Aneška dneska žádné ocenění? Protože dneska jsem... Talks. Dobre, to tam dáme. To mi to nikto nerobil. Dobre, Aneška, prečo nemáš dneska žiadne ocenenie? Pretože dneska som bola v pozícii človeka, co povídal na Talks a bola som trošku z iné stránky, business stránky. Povídání za brand. Je úplne posledná otázka, kedy si mal naposledy křest? Křest nebo křest? Jestli se ptáš na křest, na šparglu po slovensky, protože já si vzpomínám na náš rozhovor. No tak samozřejmě, točíme to v době, kdy dojíždí křestová sezóna. A ty si to mal večer před naším rozhovorem vtedy? A cítil jsem to, stejně jako prostě každý to cítí, to si prostě, hele, v tomhle jsme stejný a to je prostě chemie, takže dejte si křest a na záchodě si na mě vzpomenete. Keď máš růžové vlasy, cítíš nějakou vnútornou silu? Alebo jak se cítíš, keď nemáš růžové vlasy? Nemám růžový vlas. Žeba čiastočně. Dneska mám úplně ponytail růžový a cítím se fierce. Fighterko, jo. Pre tento rozhovor už nemá žádnou výpovednou hodnotu, takže končíme. Jo, končíme. OK. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me.